Takže ideme si spraviť reakciu na takoho. Naprvé na Houseboxa, a to bude asi dlhé. Nie, tak na ten Vita taktiež nie. Doslova Maty taktiež nie. Vítek už dúplom. Váša Play. No to by sme si mohli. Vítek, Peca, Ment, ani Proes, Clip, Mahabo, Natila, Airbus.cz, Steak. Tak skúsime na toho Váša Play. Vítek, tak skúsime Váša Play. Reklama dojde a ideme niekde hrať. Či hrať, reagovať. Blbosti. Tak. Najzľavý, hej. Najko budú tak najzľavý. Vítejte u vánočního stromečku My Summer Car, který vlastně mají Winter Car, mám tady úplně superový outfit. Dneska tady máme takový rychlý video, kde si jenom otevřeme tyhle dárečky tady. Takže aktuálně je 24. u vás pravděpodobně, když tohle video vyšlo. Dneska vydávám 2 videa za den, to je crazy. Takže doufám, že jste si užili rozbalování dárků a jdeme si rozbalit dárky tady v My Summer Car. Takže jako první, co tady máme? Open. Co máme tady? Co tam máme dál? Máme tady spoustu, tady máme vodku, rovnou okupáme. Je, to nebyl dobrý nápad. V dnešním předchozím videu jsme koukali. Nebo na kousíček jsme koukali videa od Doda. Klárka mě učí vařit, špatný nápad, ale já jsem si všiml ty miniatury tady, co to je? Vám poslať, ak budete chceť, rozhodně nedělám napíšte do miniatury na stejný komentáru styl. a pošlem vám ty módy, čo tam má. Tak to vám pošlem. A inak, ako sa máte? A čo ste mali, aké Vianoce, dobré alebo nie? Ne. Takže vydesetoval jsem si tu opilost. Dostali jsme tady spoustu cukru a zdraží, takže to bude asi na výrobu kýlů něco. To je tady z toho barčku teda všechno. Jdeme si otevřít další. Jo, o 20:01. Je tady nějaký ten. No, o 8:00 a 1 minúta. Který mě okamžitě zapadnou pod podlahu. Už jeden mikrofon mi zlyhal, takže pohoda. Ale veď nevadí. Tu som to zastavil kvôli tomu, že dopis. Merry Christmas from Mother Empire PS, tak to je banger. Tak další dárek. Co v něm bude? Já to potřebuji otevřít. Napíšete do komentárů, tak tady máme kávu, že banger, 4 kafe. napríklad zvonček, tak vám dám na ten komentár ako srdce. Juice, to není asi jablečný. Takže to máme taky na výrobu kýliů a ještě něco No, tam čo je. som hovoril, to má ten 100% juice. To všetci určite robia takto, že prejdú celý strom dookola. No, ale ještě tady máme jeden tajný takový balíček, který se nepřidává tady tím modem, ten je přidaný k základu. Po Vianociach, či po Vianociach povíme, sa určite tešte na videa so štvorkolkou. Než tady toto No, so startovat. štvorkolkami. Dobrý, Alebo teď zase moja musím je řadit tím stretnutá do novej a farby. jedeme tady. Kamarátová je stále aká bola. No to je klasický A dárek, budeme tady jazdiť vodka, s random týmito gift money, random mikrofónami. peníze a tady turbo Neviem, nálepka. aký je zvuk, ale hádam se tady pohoda, podívá. lebo budeme ho mať Hello, často, můžu k takže tobě? Nechci si dúfam, že to půjčovat v pohode dodávku, já chci počuť. k tobě. Se chci k tobě podívat. Sledujte ale já se chci jít podívat k tobě. Demente. Tak, tady máme dodávku, jsme dostali, můžeme konečně něčím jezdit, ale já si počkám na tu sacunu, tohle tady asi nechám, jenom očistím sníh. No takže tohle byl takový rychlo speciál z My Summer Car. Vím, že tady to video nebylo úplně zajímavé, nebo nějak jakože dlouhý, ale to už v jednom videu som mal spomenuté jeho, doufám, že máte vánoční vibe, doufám, že napadnou sníh. jeho YouTube kanál, takže ty kokos, no už je 22. Dúfam, že ste si užili Vianoce. Ještě jakože Vánoce nejsou samozřejmě, není to živej přenos k vám. Možná sníh bude, ale nevypadá to moc. Vánoční vibe pravděpodobně nemáte, ale dejte tady určitě like, abyste získali 1 plus vánoční vibe. A kdybyste chtěli získat plus 2 body vánoční vibe, tak musíte dát ještě i odběr. A kdybyste chtěli úplně všech 10 bodů vánoční vibe, tak se musíte podívat na všechny moje videa. Nebo ne, kdybyste chtěli úplně vánoční vibe, tak musíte jít na můj kanál, čekat.
Já to teď asi tady úplně nezapnu. No prostě vedle odběru máte tlačítko připojit se, na který můžete kliknout a koupit si členství, kde můžete taky dostat nějaký special výhody. Takže dejte like, dejte odběr a uděláme tak